Vítáme tady na rozhovoru pokrovače, nazdar chlape. Zdravím, zdravím, čau, čau. Naučíš mě nějaký, prosím tě, váš playerský pozdrav, když jsi šel tou rukou ke mně. Máte nějaký pozdravy? Hele, obvykle pozdravy úplně speciální nemáme, dáváme si prostě nomé five a pěstičku. Tak to jdeme vyzkoušet. Five, pěstičku. Chceš ukázat, jak se zdravím já? Jasný, jasný. Prosím tě, mě by zajímalo s tou tvojí vizáží, nebojíš se tě trošku jako tvoji protihráči? Vypadáš docela jako, že se toho nebojíš. Já jako nebojím se toho, ale tak zase já jsem verbálně bych ani nikdy nenapad. Jsi takovej hodnej prostě. Jsem docela hodnej, no. Pokrovač, kde se vzalo to tvoje jméno? Hele, bylo to vlastně úplně náhodou, protože já už jsem odmala vlastně hrál trochu poker a chtěl jsem něco blízko spojeného s tím a úplně náhodně mě napadlo pokrovač prostě. Jasný. Jak si vedeš tady dosavadně na turnaji? Hele, nemoc dobře, už jsem teda bohužel vypadl, ale udělal jsem pro to maximum, příprava za mě byla povedená, jenom teda výsledek horší, no. Čím to bylo? Zároveň jsem neměl teda úplně štěstí, protože ta hra, kterou hrajeme, je silně o pravděpodobnostech, Hearthstone, takže nešlo to úplně mojí cestou. Jasný. V zákulisí se hodně spekuluje o takové tvé libůzce, že si sem tam přihneš, tak co je na tom pravda? Sem tam přihnu. Hele, dám si klidně za dobře, když skončí turnaj, samozřejmě během turnaje asi spíš ne. OK, párek nebo kobliha? Hele, rozhodně kobliha. Realita nebo hra? Rozhodně realita. A kdyby si mohl cokoliv změnit, co by to bylo na světě? Hele, neměnil bych asi vůbec nic, protože nevím, co by to způsobilo. Pokrovač, díky moc, chlape. Yes. Nebudem se loučit po mým. Nebudem radši. Dobře, chápu. Tak, zatím. Čau, bro.